Toto čo je? Zasa to, ježiš, ja tomu fajn nerozumiem. To je fakt sa, ježiš, zasa. Ja, Nanku, sakra, co sa tady deje? Ja, zasa, že viac, ježiš, Maria. Čus, ja som Jonoš Vinejka a dneska tady máme další videjko z halloweenských speciálů a dneska tady máme totálně opět po dlouhý době speciál, který jste hodně dlouho po mně chtěli. Je dneska se mnou Goldy, asi po nějakých 3 letech, se mnou je tady další zase Simon a Banán samozřejmě. Takže dobrý den. Čus. To bude fakt šílený video. Nicméně lidi, dneska si zahrajeme Cops and Rubbers po... Řekněme po 2 letech, možná asi tak. Jau! Už to nejede. Sakra. Máme tady samozřejmě halloweenský speciál, takže tady máme mapu předělanou do Halloweenu, půjde totálně. A jelikož samozřejmě, abyste věděli, o co v této minihře jde, pro ty, co vlastně jste tady noví na tomto kanále, třeba vůbec to neznáte, tak od této minihře jde vlastně o to, že v podstatě jeden z nás se stane takovým dozorcem v jednom obřím vězení. A my tři musíme utéct z toho vězení, dostat se takovou krásnou loď. Takže to bude ještě celkem zajímavý, protože dneska začíná být dozorcem Goldy. A to jako proč? Protože jsme se všetci jedno vlastně zhodli. Ne, to kvůli tomu, že jsem říkal, že kdo přijde jako poslední na server. A to tak těž. Dobře. Uděláme takový pravidlo, že v minulých dílech já jsem jakoby vždycky čekal na toho, kdo až do ten poslední, prostě až dojde na tu loď, ale to dneska dělat nebudem. První 2 lidi, který momentálně dojdou na loď, tak zvítězili a ten, kdo na ní nedojde, tak bude v dalším kole Warden. Hoši, máte se na co těšit, no. A o co to vlastně v podstatě jde? Goldy, ty si pro nás musíš připravit nějakou věc, jestli teda jako, já nevím, jestli tam si s námi budeš chtít nějak hrát, jestli půjdeme do sprch, prosím. Nebo jestli půjdeme třeba, nevím. No to já si připravím něco, to do čekejte. Toho, do jídelny třeba, nevím, něco takového. No, mě celkom padá mydlo. Jako procházku, prosím. Procházku. A my ti musíme utéct, prostě, než to bude zajímavý. Samozřejmě, pokud se vám bude velikou líbit, pokud chcete něco podobného, zase třeba i v normálním stylu, než jenom halloweenským, tak na 100% hoďte like, když by tady byl třeba 1000 lajků klasicky, bylo by to vážně super. A my se jdem do toho dát. Goldy, stoupni na to. Skoč tam už. No hura. O, nějaký piston jsem počul. Piston? Ještě zkus to jednou. Piston? To jako... Vendali, počúvaj. To je ta 1.13, sakra. Broken. Tak jsme to nějak teda dořešili a díky bohu za to, že to teda už konečně funguje snad nějak, pokud ne, tak se s tím nějak pořešíme, je to prostě to, že ta mapa je dělaná pro 1.8 a my to hrajeme na 1.13, takže ty komandy asi už tam trošičku nefakčí, už jsou tam trošičku jiný. No ale, jak už vidíte, já už jsem nějaký celé a tamhle koukám, že Simon teda si kouká na mě, hej, nazar. Díky, ty mě nemáš rád, se, hej, co? Ale já jsem si to tu prekopal právě, že lebo tě mám rád. Jo, to, já si to tak nemyslím, hej. Teda nic mu neprekopával, samozřejmě to tu bylo. No jasné. Tak jo, hej, a tam už Goldy chodí, hej, co se děje? Tak Goldy. Je to tak a chlapci, protože ano. Mám celkem hlad, už mi docela ano. Mám tak na půlce Hunger Bar, tak bych potřeboval, kdyby někdo z vás mi došel pro nějaké jídlo. No, jdem na to. Cože? A já si vybírám. No, Pokémona. A doha, Pokémon, já si vybírám, že to pro mě donese Simon. No, děkujeme, Simon. Ale celý. No, ano, tak ty nejdeš někam. Ne, ty ne, tak, výborně. Simon mi jde donesit to. Do jídel, A už horí, tak je hladný, pozri. Myslím, tak, teď půjdu k Vendalimu do celý, protože tady potřebuji vodu. A už dobré, už nehořím. Čauko, dobré. Tak, výborně. Našel jsem to. Tak jo, ahoj. Ty. Počkej, to jsem. Jak jsi to stihl za takovou dobu? Simone, pojď si vybrat Pokémona, pojď sem, hele, pojď si vybrat našeho Pokémona, ale. Počkej, ještě mi je tento sympatický celkom. Ne. To jsi moc nepomohl, hej. Počkej chvíli, počkej. Hele, pojď se pohledat, jak jsi nepomohl. Počkej, mám hoši, ale on už to ničí. Počkej, a ty nemůžeš přesat. Ne, ojoj. Takže. Počkej, čo? Simon mi doufám šel pro to jídlo. Ano, Simone, pozdravím vás. Vendali, hoď mi chleby. Teda Vendali to. Vendali, tak hoď mi chleba, díky. Vendali si vrátí chleby do celý. Dík. Hej, chleba. Já jsem se tam chtěl pustit všechny, ale tak nevadí. Dej mi chleba. A tu máš chleba. Potřebuješ. Díky. Jemu nedávej chleba, co děláš? Já mám hlad. Prepáč, to máš chleba ty. Dobře. Banánko, máš chleba. Já jim nedávej tak daj ho naspäť. Bana, dej mi chleba. Okamžitě dobré, no. Zpátky, ty nebudeš mít chleba. Tu máš. Hoši, pomůžete mi někdo? To není všechno, no, který máš. Ale já potřebujem ten chleba.
Simon? No, to je mi jedno. Otvor mi to. Pomozte mi někdo z té cely, prosím. Takže Simon je výborně zpátky do cely. Super, tak to je odměna. Počkej, my to vlastně můžeme ničit, co? To je prostě, já možná trošku tak, prýhrát. Tak a teď si tady budu hrát s banánem, protože mi nechce na tebe poslední. Tak to bylo hodně zpřesně. Jako s banánem a s banánem. Takže banán. Počkej, dej to zavřu. Banán. Banán. Mě bude sledovat, následovat. A ty nejdeš do cely. Proč ne? Ale on se být celé. Zpátky do cely. Ne, keď se být celé, tak ho dobré, tak já nejdem, dobré. Výborně, a kde je Vendaly? Vendaly, já jsem schovaný. Nejde hore? Jak jako schovaný? Počkej, co, kde je Vendaly? Co? Vendaly bude hore? Vendaly? No. Kde jsi? No pryč. Pojď pryč. No pryč? Banám, co šeptáš? Čo? Co jsi říkal teďko? Já jsem pryč, jak jste jsme zdrhli, no? No, nedáváš pozor. Tak toto teraz bylo právě největší luč, co jsem kdy viděl. Počúvaj to. Toto je Jalus, to nemá Jalus. Jako celkem čumím, no, že jsi nás nevšiml, jak jsme zdrhali. A mám pocit, že toto bude asi nejrychlejší Kousin Rubbers. Ne. Já možná, kolik to si teraz viděl, že zastalo? Počkej, jako vážně jsi mě nevšiml Goldie. To vážně jsi. Všiml, já jdu po tobě, neboj. Ne. Ale kde jsi? Všiml, ale nejsi. Ale já potřebuji hlavně Simona, ty oni už budou na lodi. Ale, počkej. Tak jo. No, dobre, já už jdu na loď, tak čau, mi se. Skáčem dole parkour. Já skáčem už dole parkour. Aha! Počkej, banány, kde seš ty? Banány pri mne. To si děláte srandu, já tam procházím. Ale dobrý Goldie je teda totálně v žití, jako ten je úplně no, pryč. No to teda jo, to teda je. Hlavně nevím ani jak se dostat, že jo, já jsem pak zapomněl, jak ta mapa vypadá, ty vole, já jsem teď na jakém hřišti, to prdele. No, lidi, jinak, by the way, nechal jsem tady trošičku rozesetý nějaký ty monstra, jo, takže já nevím, jako jestli tady mocná se nějaký ty monstra ukážou, nebo ne. Ale pán už v pohodě. Mám pocit, že právě ráme tě nejlepší kopsen rabrz. To je ten nejmenší problém, ale bych to řekl. Ještě legendárnější kopsen rabrz jsme ještě asi nehráli. Počkej, vy jste zřeli, nebo ne? No, víc. Saši, víte o tom, že dole máme pavučiny, že můžete prostě jednoduše spadnout? Počkej, neříkali jste, že vy už jste to? Na lodi, proč vaše niky vidím tady? Nevím, říkat, já fakt netuším. Hoši, já jsem na lodi, jen by dva, jo? A kdo je teda na lodi, protože já jsem. A banán jsou vězni? Já jsem na lodi, já jsem v lodi. A já jsem s ním celou dobu robil srandu, my jsme sami skvary celé. Prdel. Dobrý den, já jsem utek, víte. Ty už jsi utek? No. My jsme to spravili pro těba. Jakože... No uvědomujte prostě, si, že no. Vy dva Simon nebo banán, tak budete teďkon ten. Ano, ale my jsme kamarádi a my jsme potřebovali, by Vendaly mal zážitok. No a teď byste měli snad fightit proti sobě, kdo na té lodi bude dřív, ne? Já si teďko dám creative, aby jsme mohli tady na hochy koukat, takže to bude zajímavé. Ale nechápem, ale čo... My stále budeme tak spolupracovat. Musím se zpátky do věznice, tak výborně musíme do věznice. Já si možná dám spectate, hej. A tak to! No jasně, aha, tak nic. Tak, ale dobré. Já jsem to pamatám. Tu něco vždycky bylo. Já jsem tu nikdy nebyl. Já jsem tu jistě byl. Já se vůbec nepamatuju. Simone, já nechápu, proč jsi zrovna tady, protože tady nic není. No veď počkej, ale on tu něco bude. No počkej. To jsem celkem zvědavej, protože jako přesně tady, kde vy momentálně jste, tak tady opravdu nic není, hej. Veď ale on tu něco bude, počkej, daj tomu čas. Ježišmarja, to jsou kokosové. Chcete, abych vás navigoval? Já jsem vedle vás. Ne, pozor. Pojď navigovat radši mě, kludi, já vůbec nikde loď. Počkat! Takže na chudba? Takže nic. Ale tak to, sorry, tohle já třeba jsem neznal. Já jsem věděl, že tu je, já jsem takto išel minulý rok. Aha. Tak si pamatáš, že? Goldy, máš se co těšit. Počkej, no, hlavně mi radši řekni, kam jít vůbec k lodi, já vůbec nikde jsem. Dobře, tak já se portu třeba na Goldy, uvidíme, jak to dopadne. Třeba na Goldy. Třeba. Goldy, kde sakra seš? No to mě takhle zajímá. On je úplně totálně v řití. Kde je Goldy? Hele, bej tebou běžím rovně. A běž, a dělej. Jo? Jo, protože když se podíváš třeba napravo tamhle, no tak ne, tam já je třeba zrovna vidím, jo, ale běž. Doprava má běžet, já? Běž rovně, dělej, běž. Počkej, kam, rovně nebo doprava? Rovně. Oh, okej. Okay.
Ježiši Kriste, já tě tak lituju. Ty tě tak pochceli, je to pecka hrát s Goldim tuhletu minihru, kterou jsme hráli prostě před 2 rokama, protože on si vůbec nic nepamatuje, to je super. Ale vůbec prostě. Já netuším, že Goldim. Já jsem se zapal Minecraft tak strašně dlouhou dobu. A ty tady po mně chceš, ať tady chytám tyva. A už vím, počkej, ty už to poznávám. Ok, a Simon, jak jsi trochu pozdě, co, že to tady poznávám. Já jsem se Goldimu schoval trošku. No. Ale jako dobrý, jako... Samozřejmě přichází kamarády den a... Já nevím, ale vůbec čítím dobré. No, hej, jinak nejdeš. Goldy, by the way, info pro tebe, ty nesmíš na loď. Ok. To je mohlý problém. To je ťažké. Vůbec nesmíš na loď, takže... A možná, a prečo ty si na lodi, že my nejsme blízkosti lodi? Cože? No. Vy od začátku hry říkáte, že jste na lodi a teď mi řekne, že nejste ani v blízkosti lodi. Goldy, ty jsi se vážně nevšimnul tečko, to si dělá, jak jsi měl graci, ne? Kde jsou? No, on teďko kolem tě prošel, teďko už je na tom mostě a už jde dolů. Aha, no, dobré. No, tak ale on banán, jak si umřel. Jako fakt? No, ale no, no, jo, on umřel, ale teďko. Ale tak, takže ještě Simon zbývá, jo? Ale já jsem se ztratil. Simon! Ukáž, Simone, kam to víš, prosím tě? Já jsem se ztratil. Já čiž nechápem, kam jíš. Simone, ty jdeš úplně kam jinam. Dočkaj. On má plán, jeho. Vrať se, Simone. Nie. Simon, jdeš úplně totálně do řitě. To nevadí, to je super. Ježiši Kriste! Řitě, to super. Ory, tam to poznám, tam to poznám. Bože, bříle seš. Čelej, keď budeš utěkat, tak dones mi chleba. No, pozrám, jak to nějaký ještě ostal. Simone, když teďko půjdeš rovně, běž já rovně. Já vím, kde jsem, už vím, kde jsem, už to tam vidím. Tak, když půjdeš, no. Já, dobře, jsem stýchá, no, dobře. Tak jo, podívám se na Goldyho zpátky, jo, Goldy tady jako čeká, jo. No problém je, že... Střelím, tak to nahovno. Já bych jsem tak trošku doběhal, protože tak trošku Hunger Bar už je... Není. No, není, teraz, no. Aha, já nevím, či teraz idem dobře, alebo nie. Dobre, musíme to trošku vyriešiť jinak. Zúfale situácie si žiadajú zúfale činy. Čo sa... Ukáž banánek, jestli ešte, ty seš tady, jo, ty ideš správne, ty už v pohode, hej. Dobre. Každý máme iný plán. Prostě, no, banán ví, no. To je pohode, každý máme iný plán, to sa mi najviac páči, že sme tu traje, ale každý má iný plán. Iný plán. Jako mne sa mi víc líbí to, že jeden z vás bude teda Warden a já no, nebudu. No a vy byste měli právě soutěžit, kdo se tam dřív dostane, ne? Nie, my spolupracujeme, preboha, že ty si myslíš samováci. A to dává smysl, když jste teď proti sebe. Bratia. Pozor. To jsou slovenský bratia, ano. Ano. Tak ale schválně, Goldy furt kempí, ano, krása. Ticho. Goldyho dobrá taktika. A Simon? No, už asi ne, když to o tom víte. Simon, co tady děláš, sakra? Proč tady, prosím tě, ty tady děláš, hraješ Minecraft, si stavíš barák? A... Jsi to udělal survival. Ale pozri však tuto. Semre, co děláš? No barák. Noč! Tak lebo Goldy campy a... Ale to neboj sa. Neboj. To je moje taktika, buď kludný. Dobře, no tak já se pojám zpátky na banána. Banán... Já si to tu nahastlím. No, banán už je na lodi, no. Cože? Hastlím po keši. No, banán je na lodi, no. Pohoda, no. Takže Simone, mám takovej dojem, že ty budeš... Jako nazdár, vole. Banán je na lodi, ještě musíš jít, no, rychle na ten pressure plate, rychle na něj, běž. Proč je banán, a proč... Takže můj plán s tím, že... Lážiš. No, nevadí, ale... No, tak to jste dobří bratia Slováci. No, jakože, já mu to prajem strašně moc, ale není to podle mě žádný velký problém, protože... Proč? No, já si myslím, že aj tak, jakože, že to bude všetko pohodička, víš? Jo? No, jako, bylo to plánované asi, jako z tvé strany, já jsem rád, že já nebudu Warden, ani Goldy nebudu Warden, ani banán, prostě, uvidíme, jak si ale... s tím Simon tečko. A on to kde zamotal, ty kde si skončil? Ale však pozri, kvůli se, jakože, stavěl. Já nechápem. Toto je, já si myslím, že nejrozumější taktika, však. No, očividně ne, když jsi prohrál. No to nie, ale to možno není, akože z tohto hľadiska to vôbec není fajn, ale z hľadiska toho, že... Fuck, čekaj sekundu. No, jak neví co říct, ne? Ne, z hľadiska toho, že už som na lodi. What? Tak je to dostal? Ako som dostal? Bože můj, ok, jdeme na druhý kolo, kde teda Simon nás bude dáně honit. Máme tady druhý kolo.
Simon už nás tady teda bohužel zavřel, ne, takže... Ne, ne, co zas děláš, boha? Ne, to iba tak, abyste poznali, kdo je tu alfasamec. Bože můj. Asi děláš si měl negraci, počkej, já tam ještě mám difficulty na peaceful, protože tohoto je to celkem jako, hej. To jako bolelo. Jo, pěkně to bolelo. OK, tak jo. No, čiže chlapci. Žádný ľahký režim, aký tu bol pri Goldim. Ja si jednoducho pri chlebi prídem sám. Nebudem riskovať to, že mi náhodou jeden z vás ujde, stále tu vás mám pod ohľadom. Sakra, ako fakt nám chceš sebrať tie chleby, jo? Nie, ja neviem, iba tak, tu máš... Tak když sa opísval, tak ani chleby nepotrebujem, ne? Tu máš jeden. Pravda, my mám písval. Kde je Goldy? Pravda, no. A tu je Goldy, jasné, no, pohode. A to, teraz čo? No, teraz nastane jednoduchá vec. Poďte, vylezte, ja vás nechám trošku voľných, predsa nebudeme to vyťahať. Dobre, ďakujem. Ja zase nemusíte od seba utekať. Říkal režim a teď říkaj, že nás pustíš. Nejako... Áno, to je presne to, že budeš z toho zmetený. To je v rámci toho tvrdého režimu proste. Jasné. Prvú vec, je to trošku ako ohnivo, tak ideme sa rozvášniť najprv do kúpelky. Ohnivo. Kúpelka. Áno, tak pomaličky sa tam naskáčte. Trošku to tu rozhavíme. Ale rozhavuj mi to. Ale áno. Ne! Ďakaj si srandu! Goldy, mu sa to nespáči. A proč sa ten elemestný nesprše? Ja sa nesprchujem, brat. Goldy z toho umřel, že to je se mnou ve sprše, sakra. Ja sa osrednujem, ale Goldy, kam si zmizol? No ja som úplne niekde nahoře. Nejde hore, tak pojď ještě sem, my se ještě budeme trošku potom. Ale já nemůžu, já jsem tady zavřený, musíš mi jít. Tak chalani, pojďme otvoriť Goldimu, pojďme, já všetci jako společná partia, ale jen predsa, tak... Z nich Československa, všetko poznáte, to 100 roky. Vendali, ty pojď hned sem. Ne, dobré, já už idem. Takže ty jdeš. Kam jdeš? Tak jdu na jíst, jdu se jít ke stolu si sednout. A ty si vůbec nepamětáš, kdo tu má chleby? Já mám chleba. A jest nepotřebuješ predsa. No, je tu písmu. Všetko potrebujem. Tak poď sem. Ale Vendelin má hlad i tak, no. No poď sem, necháme tam chudáka. Ja si ju prvíc... No tak nemůžu, sorry. Tu máš viacej chlebu. Ja ďakujem. Tak len poď. Ideme pozrieť. Ideme teda ako otevřít, nebo... Áno, ideme pozrieť Goldiaka. Hneď potom teda čo Vendelin. Ja si nezapamatoval cestu, takže... Jasné, poriadku. Ja to beriem, že je to len predsa tvoja... Je to tvoja slabá... obrovské, vieš. Áno, a je to tvoja slabá stránka. Proste, no. Jasne, tak, hore po schodoch, toto sú schody, keby si nepamätal. Po schodoch, Áno. Po schodoch. Rozumieme tomu. Goldy, ahoj, prečo si dole, keď my sme už hore? What? Čo? Dobrý den. Ja to si ešte sa vysprchovať, nevadí? Ja, ale sprchu si už obyšiel, tuším. Ja tady mám trochu jinou sprchu. Čiže chalani, vy sa kľudne hrajte zatiaľ, máte voľno. Yes. Tak poďme. Tak poďme. Ale... Čo? Ne, ja tady mám sprchu, Simon, v pohode, fakt. Čiže funguje to nebo ne? Chalani, tak už asi koniec, asi bude koniec vašej hry. A ja to skúšame, či to funguje, vieš? Jasné, nefunguje, pohode. Počkej, uvidíme, jestli to funguje, schválne, počkej. Tomu sa... Funguje to! Fakt, ale nech sa to nahradilo. Aha, voľna. Ježiš, zasa toto čo je? Zasa to... Ježiš, ja tomu fakt nerozumiem. To je fakt sa... Ježiš, zasa... Ja, Nanku, sakra, co sa tady deje? Ja, zasa, že viac... Ježiš, ty Maria. Cože? Ty, ale môžeš niečo... Je, krafťák, budeme čárečko kraftiť. Dobre, chalani, poďme si niečo zahrať na ihrisko, niečo zaujímavé. Dobre, tak jo. Ale tam není ihrisko. Ale áno je. A tam není ihrisko. Tak ty sa chceš hrať takto. Tam je to nejlepší ihrisko. Ale sa mi jedno, jak sa budeš hrať. Hej, to nefunguje, hej, sakra. Presne viem, presne. Počkej. Ale tu pokračuje ihrisko. Tak tu máte tie vaše slávne sprchy. Goldy, poď sa, my sme tu hore. Jo, počkej, tak ja tu za váma, ak sa tam dostanu. Druhou stranou. Okej. Aha, vlastne, tak toto vlastne akože, no. To mielo fungovať, pretože akáť jedna třináctka nefunguje. My máme šancu vôbec. Áno, to je super. Skvelé, že nemáme šanci, dobre, no, tak to teď budem ďať. Poďme sa tu pomaličky zničiť. Dobre, tak jo. To zničil šanci dohromady. Lidi vidíte, to je špatný, tyhle ty updateování těch map, jo, nevím, no. Tak to má být, chváni. Tak se mi to páči. Pracujem, tady máme to, těžká práce. Ježišmarja! Tady byl tak, to bylo na postech. Už to má skoro, aha. Já už to skoro mám. Výborne, chalani, ide vám to, už, fakt dobre. Už dobre. Už! Nice! Yeah. Dvere, zadarmo. Dvere zadarmo. No, a teraz späť.
Rychlo. Ty sakra, co to tady? Takže takto. Takže takto to dneska budeme. A tak, no, tak. Do killu. Je, ahoj Goldy. Goldy. Já jsem tady to nějak přišel. A, Goldy s jeho páčkou, no Goldy, daj to tam, pohodě. Máš páčku? Jo? Ano, já jsem no, v pohodě, však pojďme ďalej, ideme všetci. Ideme všetci. Dneska si spravíme menší, neboj, chalani, toto vás tu nebude zdržovať predsa, pojďme. Dík. Ideme se rovně. Preč? Ideme na takovou jako menšiu výletnú loď. Já nevím, jako jestli jako Simon by nám neměl pomáhat. Já jako pravidla hry, no. Ideme na výlet, chalani. Takže on je ten dobrý dozorce. Opačným směrem, Simon, ne? Je zlý dozorce a dobrý dozorce, ale on je teraz ten dobrý. Ano, ano. Ale, Vendali, ale ty musíš tady na to. Ale já loď je tady tudy. Je, ano, cestička, zabudol jsem. Jo, je. No, jako chalani. Loď je tady tu, takže já jdu za lodí. Zatím fakt dobré, jde vám to. Prosím. Tam, nikdo se neoddělil od skupinky, zatím sympatické. Trošku. Já se obávám, že modečko vytáhne meč a bude nás tady, no. Ne, prejdeme se popri mraky, Vendali. Dobré, no, tak hej. Tak čau. Ty kokos! A vy jste skočili až dolů a přežili jste to? Jo, tam je pavučina. Pojď. Ne. Jo, pojď, jo! Stihl to. Mě to nevíš, to mám vůbec. Jo. To si děláš srandu, já to stihnu. Takže vy jste tam poskákali jak myši. Ale vy jste přežili ten pád úplně jako dolů? Jo. A to jsem neč... úplně k ničemu? Ano. A proč jsem ho skákal? Já nevím, jaký vůbec. Ale toto bylo úplně těsné. Toto byla taká škoda. To ne. Tak já jsem se zahrál, že moc dobrého dozorcu. Já jsem tady zůstal, takže... Ano, tak ty nebudeš. Počkej, takhle, teď si dáme všichni game mode to, spectator, jo? A budeme tím spectovat Goldyho, jo? Tím všetci myslíš sám seba, hej? Ano, přesně tak, já si ho dám. Tak ukáž Goldy, aký jsi profesionál v Minecraftu. No Goldy, my čekáme na výlet na lodi už. No, pojď. Jedeme všichni na výlet. Jedeme na výlet, jasné. Ano. Vidíš, to dopadne, já už to vidím prostě, on tam zase spadne jak špatně. Takže můžu skočit rovnou dolů, jo? Jasné. No jo, to. Úplně na pohodu prostě si skoč, na máš pohodu, tam pavučinu, prostě. Jenom se musíš do ní trefit. Jo takhle, do pavučiny, aha. No, musíš se do ní jenom prostě trefit a... Jo, a Simon je kde? Ten jde se mnou, doufám na tu loď. Víte, ano, já jsem na lodi, my tu čekáme, pohodě. Jo, výborně, ty čekáš taky, super. Jasné, čekáme, čekáme všichni na lodi, hej. Na lodi? Jsem tu už na těma připravený, viac méně. Mm-hmm. Tak schválně, hele. Takže, schválně. No, a tady jsou ty pavučiny. A ty bys nemal být na lodi, Simon. Já? Tak já jdem z lodě teda. Ček, pojď mi pomoct. No, čekám, chytám, já tě chytím. Jo, výborně, děkuji. Jsi... No. Aha, dobře. Tak druhý pokus, pojď. Ale že to byl to. Druhý pokus. No. Tak, Simon chytáš, jo? Ano. Výborně. A... Já to věděl, že to podělá. A já jsem se... Ne! No. Takže mám pocit, že Goldy nejen, že nechce jít na výlet. On nechce na výlet, nechce prostě na výlet, ne? Ale chci, musíš počkat. Prostě nechce, jako to je smůla prostě. To musí naučit padat prostě, to jinak nepojde. Jednou to jde nahoru, jednou to jde jdou, prostě no. Normálně parakutula, jdeš. já mu to prostě... Já už vím, kde je chyba. Počúvaj, musíš dopadat na špičky. Lebo potom kotníky. Ja, jasné. Nečistí kotníky potom. Jasné. No. Ale všichni jsme teda už na lodi, teda krom Simona, který se nesmí, ten teda jako to je učitel, ten se prostě nesmí, no. A pravda. Op, já jsem padl. No, takže asi tak. No, já myslím, že pro další video to krásně stačí. Doufám, že jste si video užili. Pokud chcete další Cops & Robbers po hodně dlouhý době, tak napište to do komentářů a my se pokusíme něco prostě nějak vytvořit, protože hej, ta série tady dlouho už nebyla, no. Jo, Goldy zase byl zabitý. Ježišmarja, Goldy! Bože! Ale počkej, už bylo na lodi v podstatě. No, to je pravda. No, já jsem ho tam porvnul, víš. Aha. No, to je jedno. Takže tak. No, doufám, že jste si vědek užili, mějte se a zatím příště. Čus! Čau. Dovidenia!